Kostlici. Tak Max Novák i ve výsledcích z kvalifikace zajel o 3 vteřiny rychlejší čas než jeho soupeři a ti jsou tam potom opravdu nasekaní po vteřinkách nebo spíš po desetinách, takže uvidíme, jestli se dočkáme třeba v mužské kategorii trošku taktizování, anebo jestli se pojede od začátku naplno. Zdá se, že Max Novák nemá důvod taktizovat, že se opravdu věří a zatím se tam skvěle drží oba dva. Je důležité, aby si tam nikdo nezlomil hůlku nebo nedošlo k nějakému karambolu. Vidíte časy při průjezdu.